Dobrý den! Tak děti, tento významný spisovatel pořádně se podívá. Franz Kafka jsem vám řekl, ne, já se tady nebudu rozčilovat. Já vám říkám, vy, to si pamatujte, vy mě do blázince nedostanete teda ani náhodou. Děti, já jsem normální, já nechci do blázince, ne? Tak děti, Petr Bezruč, moravský bard, napsal slavnou sbírku básní. Ví někdo z vás, jak se tato sbírka jmenuje? Nikdo, co? To jsem si mohl myslet, vy inteligenti. Studenční, co? Petr Obruč napsal Slizké plísně. A to nevíš, jako bude určitě. Ne, to není nové, to je vypravé v Pervolu. Prosím. Páče, můžu si koupit pití, prosím vás. Cože, prosím tě? No ne, no co si myslíš? To snad není pravda, to není pravda, tomu nemůžu věřit. Ano? A můžete aspoň na záchod, prosím. Jo, dobře, můžeš, jdi. Jo, jdi. Kam jdeš? Pro pití, teda na záchod. No prosím tě, kde jsi to vzal? To jste nevěřil, co se na záchodě nenajde. No, to jsem teda já. Co to čtete za sprosťárny? Ale prosím tě, co si o mě myslíš? Čistému vše čisté. To je kniha o čisté lásce, o čisté vášni. No jo, ale teďka čtu slepou vášeň, víš, protože mám šedý zákal a tak. Tak ale to byste měl číst spíš šedou, ne? No to je no to si musím jít do knihovny, ne? Napsal známé drama, děti. Tak jaké je to drama? Kdo to víte? Pomáčková, tabuli, pojď sem. Zas. Tak Pomáčková, řekni nám, jak se to drama Aloise Jiráska jmenuje, je to známé? No, jak bych to řekla? No, řekni.
Neboj se. No? Lampa. Ježišmarja, lampa. Lampa, Jirásega lampa, to je ostuda. Ne, začíná to na L, to je pravda. Tak, jak to bude? Lu. Jo, lustr. No to není pravda, já se zblázním, to není pravda. Co já to tady učím? Znovu, prosím tě, zkus přemýšlet, ty seš, Vomáčková, ty seš inteligentní člověk. Ještě jedenkrát. Jež lucerna. No výborně, víc to říkám, že to víš. Výborně, píšu 1.